Na přednáškách, když vlastně začnu popisovat, že jsme dva typy, že jsme ty typy, že pořád jsme ty jinové ženy, to je jako kdyby ten náš základ, a pak jsme buď jinové, které mají ještě ten yang, anebo jinové, které jsou jenom yin. A teď vlastně to popisuju, jak to vlastně funguje, a teď jsou ženy, které řeknou, ale já mám úplně všechno, tak jak poznám, jestli jsem jinová nebo yangová? Já když jsem před 20 lety s touto teorií vlastně vůbec začala, protože jsem prostě analytik a potřeba jsem, mě to velmi zajímalo, nejenom to oblečení jako z hlediska toho, že je něco červené, zelené a trendy a netrendy, ale zajímalo mě to oblečení vlastně z té hloubky, z té podstaty, tak jsem zjistila, což byla úplně taková ta základní otázka, kterou jsem si tenkrát postavila, a zjistila jsem, že vlastně ženy, které milují určitý typ oblečení, tak jsou vlastně ve svém charakteru nebo v té své osobnosti velmi podobné. A to vlastně byl základ celé mé teorie, kdy jsem říkala, to je velmi zajímavé, protože ty ženy mají totožné vlastnosti. A tak vlastně to byl úplně ten můj jako kdyby první impuls k tomu, abych to začala zkoumat. A doskoumala jsem se teda velmi k hlubokým závěrům po těch 20 letech téměř každodenního zkoumání. Takže vlastně, jestli jsme yin nebo yang, my máme jiné priority. Yinová žena je žena, která je absolutně ženská a má priority žen, takže jsou pro ní důležité vztahy, jsou pro ní důležitá rodina, to znamená vlastně a péče o tu rodinu a péče o vztahy. Takže vlastně jinová žena se ráda stará o děti, ráda se stará o rodinu, ráda vaří, nakupuje, uklízí. Je to pro ní vlastně taková jako vyjádření té její osobnosti. Je to její potřeba, bytostná potřeba. Kdežto ta yangová žena, ta je tím, že má víc té mužské energie, tak ona má taky trošku ten mužský mozek, takže ona miluje práci, vztahy má ráda kamarádské, takže s dětma, jestliže jinová žena má ty děti takové jako to nesmíš, to musíš, venku je zima, vem si čepici, hlásili, že bude pršet, vem si deštník, ona je velmi starostlivá, pořád vlastně o tu svoji rodinu pečuje. Tak ta yangová žena vlastně ty děti nechává růst. Pro ní jsou takový, jako kdyby spíš přátelští, takové jako asi bude zima tak, jak chceš. Jako, když chceš deštník, tak si ho vem, když nechceš, tak smokneš. Dětím je to jedno. Yangová žena má spíš takový přístup k těm dětem, takový opravdu přátelský, kamarádský. A pro tu yangovou ženu je velmi důležitý právě to naplnění v té práci. Ten pocit, že něco, stejně jako to mají muži, něco za mnou musí být, něco musím vykonat, něco mám ráda nějaký projekt, nějaký cíl, chci mít nějakou vizi, která bude pro mě důležitá. A já ji chci splnit. Je to velmi pro yangovou ženu je důležité mít pro něco, jako něco pracovat, mít nějakou prostě sen, za kterým jde. Jinové a yangové ženy mají mezi sebou trošku problém, protože my si vlastně vytváříme pořád pocity viny. My máme tu představu, že jako jsme ta jedna žena, a takže vlastně my si sami o sobě myslíme, že máme být krásné, učesané, nalíčené, krásně oblečené, pracovité, máme milovat a rozmazlovat své děti, máme mít navařeno, uklizeno, máme přijít z práce, ještě nakoupit. To nejde. To nejde. My jsme buď vlastně tahle ta část dokonalá, nebo tamta část dokonalá. Nemůžeme být obojí. Takže vlastně, když se potká jinová a yangová žena, tak vlastně obě dvě mají jiné priority, ale protože vlastně oni se nevnímají, že jsou rozdílné, ale vnímají pořád, že jsou jedna žena, tak vlastně my si vytváříme ty pocity viny. Já, která, když otevřu ledničku, jak říká s oblibou, to říkala moje kamarádka, když otevřu ledničku, mám tam zimu, většinou. A když to třeba moje švagrová je jinová,
tak když otevřu ledničku, tak všechno vypadne, protože tam už se vlastně tam už se to ani všechno nedá vejít. A já vždycky jako jangová na to koukám a říkám si, a oni to všechno sní? Já bych to měla na měsíc, jo. Ale prostě ta jinová je ta pečovatelka, ona to potřebuje, ona to miluje. Takže vlastně jangová žena začne mít pocit viny, že nemá, že má tu prázdnou ledničku. A ta jinová zase se kouká na tu jangovou a říká si je, ona se má, ona prostě chodí do té práce a ona pořád nevaří, ona to má lepší. Takže vlastně my si musíme uvědomit, my musíme najít to své pravé já a uvědomit si, že nemůžeme být všechno. Jsme buď jinové nebo jangové, každá máme svoji prioritu a když chcete zkoumat, kdo jste, tak se prostě začněte koukat dovnitř, do toho svého pravého já a řekněte si, co je pro vás důležité. Můžete samozřejmě ráda vařit, ale to znamená, že vaříte třeba jenom z pocitu, že chcete těm druhým udělat radost, nebo že vám to dělá radost, ale nemusí to být vaše celoživotní priorita. A zároveň můžete milovat práci, ale děláte třeba masérku nebo kadeřnici, taky tu práci milujete, ale vy tam nemáte ten celoživotní cíl. Vy tam máte tu radost, tu péči, tu vztahy, to, jako ten dotyk. Takže tohle to může být jinová žena a tady tohle to může být jangová žena. Ale je důležité, abyste našla v sobě vlastně to, co je pro vás to nejdůležitější. Jsem jin nebo jang? Hledejte si.